Dobrý den, vážení přátelé, jsem Mark Paulus a vítám vás u dalšího videa, ve kterém budeme něco ochutnávat. Totiž já jsem objevil tohleto, butter chicken, což je samozřejmě, jak asi víme, docela populární indické jídlo. A objevil jsem ho v téhleté krabičce, kde vlastně stačí podle všeho ten obsah ohřát v mikrovlnné troubě a je hotovo. Já mám tohleto jídlo docela rád. První butter chicken jsem měl, to si docela pamatuju, v jedné panžábské restauraci v Praze, kterou vlastně můj známý. Bohužel ta restaurace už neexistuje, protože už neexistuje ani ten známý, zemřel před nějakou dobou. A chtěl bych teda zkusit tohleto, jestli se to bude chuťově aspoň podobat tomu, co znám pod názvem butter chicken. Podíváme se na složení téhle věci, tady je to česky, čili je to rýže s pikantní omáčkou a kuřecím masem, 57% rýže, olej z rýžových otrub, no budíš, pikantní omáčka s kuřecím masem 43%, z toho rajčata, cizrna, kuřecí prsa 15%, smetana, olej z rýžových otrub zase, česnek, cibule, zázvor, koření, kešu, ořechy, no dobře, no. Máslo, kvasný ocet, čili ono se zdá, že by to jako mělo obsahovat samý dobrý věci. Ovšem vzhledem k tomu, že v tom obchodě, kde jsem to kupoval, asi není žádný tajemství, můžeme si to tady ukázat, tak to neměli v žádném chlaďáku nebo něčem takovém. Tak se trošku divím, že tam nejsou žádný jako oficiální konzervanty, oni tam asi budou, vidíte. Je to teda vyráběný v Itálii, jak vidíte, nikoli v Indii. No a butter chicken obecně tedy, jak už jsme se trochu dočetli, by měla být tedy pikantní máslovo rajčatová omáčka a podává se k tomu tedy buď rýže, což je asi tenhle případ, a nebo případně taková ta indická placka chlebová, znáte to. Tak, já to asi nebudu protahovat, podíváme se na to, čili nejdříve se musím podívat dovnitř té krabice, co tam všechno je. Takže pojďme se na to podívat. Tak, pro mě to bude malinko složitější, protože to nahrávám v poněkud plných podmínkách, ještě jsem si nevzal žádný stativ, takže stativem je v tomto případě moje levá ruka a pravá ruka teda otevírá tu krabici. Tak, a jak vidíte, máme tady tedy uvařenou rýži. Ta nevypadá jako upřímně řečeno vůbec špatně, to skoro vypadá jako dlouhozrná basmatka, ale to samozřejmě se neodvážu tvrdit, jenom říkám, že to tak vypadá. A pak je tady pytlíček, ve kterém bude tedy zřejmě ta omáčka, to maso, dělá to na mě trošku dojem psí nebo kočičí kapsičky, ale to je asi celkem jedno, kde se to otevírá. Jo, tady má takový ten trhací závěr. No a přátelé, pokud se ptáte, v čem se to bude ohřívat, pokud to náhodou neznáte už samozřejmě tenhle ten systém, tak ono se to samozřejmě bude ohřívat v té krabičce, čili ta krabička bude plnit funkci takového rendlíku, ve kterém se to bude ohřívat. Takže já tu krabičku upravím v podobě toho, že odstřihnu tyhle ty chlopně, oni by tam asi mohli zůstat, ale mně se to líbí bez nich. A pak tam teda dáme jak tu rýži, tak tedy tu omáčku. Tak jo, takže udělal jsem si z toho takový kelímek a dáme tam teda rýži, je tady napsáno, že je white, bychom si asi všimli. A na tom sáčku, to jsem si všiml až teď, že jsem ho trošku sklepával, ale tady je napsáno butter, to je prima. Takže zkusíme tedy tu rýži otevřít, ten sáček, nasypat do toho rendlíku a hned se podíváme, co z toho vznikne. No a pak to polejeme teda tou omáčkou a dáme to ohřát do mikrovlnky, když samozřejmě v nějaké indické nebo panžábské, jak jsem zmiňoval, nebo obecně asijské restaurace byste asi dostali zvlášť tu omáčku s masem a zvlášť tu rýži, abyste si to smíchali podle chuti, no tak nebudeme si zase hrát na moc náročný strávníky, dáme to všecko do jednoho, bude to takový, jak se říká hezky česky, eintopf. Takže přátelé, otevřel jsem tu rýži, on tam byla taková podobná trhací záložka, nebo taková ta, jako je na tom pytlíku. Takže
sypeme to dovnitř a hodnotím, že ta rýže se nelepí, že samozřejmě je předvařená, uvařená. Trošku jí malinko rozhňahňám, ty jsou tady takový jaksi hrudky, tak jak to bylo umístěno v tom pytlíku. Ještě jednou se trošku omlouvám za to, že to natáčím jaksi bez stativu, čili v tuto chvíli, až jsem pravák, tak to dělám levou rukou, protože pravou rukou držím kameru. No, tak řekněme, že takhle by to mohlo stačit. Tak a teď tam teda nalejeme tu omáčku s tím masem, hned se na to podíváme. Takže přátelé, jsem utrhl ten vrchní díl, můžeme se podívat dovnitř, tak nevypadá to úplně vábně, i když jakoby trošku nějaký náznak toho klasického butter chicken tam je. Já vám ještě zprostředkuju čichový věm. No, nevím, no. Tak jako třeba, až se to ohřeje, tak to bude, ne že by to smrdilo, takhle to nemyslím, ale jako po čichu bych nepoznal, že to je butter chicken. Tak, zkusíme to tady nalít do toho, no ale tam jsou fakt nějaký kusy masa. Tak mi řekněte, co to může být za maso, když to nebylo v žádném chlaďáku, nic takového. Takže to zkusíme to vymačkat. Tak, omáčky není nikdy dost, tak se snažím to vymačkat maximálně, co to jde. Ale tím jsme asi skončili, takže fajn. No, ještě to teda pravděpodobně trošku zamícháme. Takže zamíchám to tedy pravou rukou. Je to super, když to takhle honíte po stole, když mravní ponaučení z toho plyne, když něco natáčíte tohohle toho typu. Prosím vás, nedělejte to takhle blbě jako já, vemte si nějaký stativ. Vím, že já tady sebou stativ dneska nemám, jsem u sebe ve studiu, za to sebou mám hlad, takže bohužel musíme takhle. Takže zamíchaný snad tak nějak je a nedá se nic dělat, dáme to do mikrovlnky. Píšou tady, jak dlouho se to má mikrovlnit. Kde jsem to tady zahlíte v češtině. Zavřete víko. Aha, vidíte to, já jsem víko odstřihnul, jak jsem říkal. Škoda, nevadí. Zavřete víko, vržte do mikrovlnky a hřívejte 1 až 2 minuty při 1000 W. Před jídlem promíchejte. Tak já jsem to promíchal už jako před vařením, ale to je asi jedno. Pojďme to dát do té trouby. Tak, vítejte v mé mikrovlnce a vložíme. Nastavíme zhruba na ty 2 minutky, a to dám možná navíc, a už se nám to rozjede. Tak přátelé, už nám to píplo, tak se na to teda podíváme. Tak je to skutečně horký, vizuálně se to teda příliš nezměnilo. Pravdou je, že trošičku můžu říct, že tady malinko mám pocit, že tady jakoby zavoněl butter chicken, ale že by to byla úplně taková ta úžasná vůně, jako známe z ručně připravovaných a po domácku připravovaných jídel, to určitě ne. Pojďme to ochutnat. Tak přátelé, takhle to teda vypadá, uvařený, pokud to tak můžu říct. Je pravda, že to trošku jakoby změklo, předtím to bylo poměrně dost tuhý, ta věc. Já bych vám rád ukázal to kuřecí maso, co se chlubí tím, že jsou to kuřecí prsa, tak na to se podíváme extra. Takže vyndáme si jeden ten kousek těch údajných kuřecích prsou na samostatný talířek. Já tohle trochu odsunu do dály. Tak a podíváme se na to. No
Tak co myslíte, můžou tohle být reální kuřecí prsa? Já vám nevím. Jako možná trošku jo, ale spíš bych řekl, že to je něco semletýho. Nechci, že to je separát, to bych si nedovolil takhle hodnotit. Ale nedělá to na mě dojem, jako že by to byly kuřecí prsa. In natura. Já to ochutnám, řeknu vám, teda jestli se mi to podaří nabrat. No, vezmeme to na prasáklo, jde, pojď. Takový nějaký to je. Takový nějaký, čili pokud bych to dal někdo do pusy, tak řeknu, že nevím, co to je. Myslím, jako jestli to je maso nebo ne. Tak když jsem si to ale dal větší kousek, tak možná jako jo, no. Tak. Pojďme ochutnat teda tu hlavní část, to znamená včetně té rýže. Takže já si nejdřív naberu tu samotnou rýži. Takhle třeba. To nevypadá úplně špatně. No. No. Tak jako butter chicken, pardon. Ta bych řekl, že chutná jinak. Není to jako úplně špatný. Na druhou stranu asi je důležitý, že to je teplý teda. Kvůli tomu to kolikrát člověk takovýhle věci kupuje, že jo? Takže podívejte se na to, no. Jako co hodnotím je, že to je rýže. Na tý se asi nedá nic moc našvindlovat umělýho, teda doufám. No, jako s trochou fantazie, přátelé, by se to jako butter chicken dalo asi nejspíš označit. Je to daleko lehce pálivý, ale fakt jenom lehonce. Ovšem, když to srovnám s tím, co pod názvem butter chicken dostanete v nějaké normální asijské nebo indické nebo panžábské restaurace, jak tohle se samozřejmě s tím nedá moc srovnávat, to je jasný. Tak jo, přátelé, já myslím, že pro tohle testování by to asi pomalu mohlo stačit. Čili hodnotím vizuál, ten je celkem bez problémů. Hodnotím, že to je asi relativně kvalitní rýže, relativně. To maso, neřekl bych, že to je maso, je to asi nejspíš nějaká, no nevím, jak to nazvat. Jako asi tam něco z masa bude, jo, ale nevím, jestli jsou to čerstvě řezaný kuřecí prsa. Chuťově je tam malinko cítit taková ta chuť toho klasického butter chicken a určitě to není ono. Přátelé, bude to asi všechno. Budu moc rád, když mi třeba napíšete, jaký máte s těmihle jídly v krabičkách, co se ohřívají v mikrovlnkách, nebo třeba ve vodní lázni a tak dále, jaké s tím máte zkušenosti, co si o tom myslíte. Samozřejmě všichni víme, že to je nouzovka, když je hlad, jako u mě, ale co si o tom obecně myslíte? Já to jako úplně nezatracuju, ale že bych to hodnotil jako nějaký úžasný gastronomický zázrak a zážitek, to z pochopitelných důvodů taky ne. Takže jo, přátelé, takže asi by to bylo všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Pokud chcete vidět nějaká další videa, kde se hodnotí, nebo kde já od Paulu zhodnotím nějaké věci k jídlu, tak rozhodně dejte odběr, no a bylo by to úplně všechno. Takže moc děkuju, že jste se dívali. Přeju dobrou chuť a loučí se s vámi od Paulu. Smějte se pěkně.